Milí diváci, vítejte při sledování magazínu města Uherské Hradiště s premiérou 19. února. Městská policie v Uherském Hradišti pečlivě dohlíží na dodržování vyhlášky, která dbá na čistotu veřejných prostranství. Lidé odhazující nedopalky nebo pejskaři, kteří neuklízí po svých miláčcích, si tak koledují o pokuty. Město Uherské Hradiště se snaží dohlížet na dodržování obecně závazné vyhlášky, která dbá na udržování čistoty a pořádku na veřejných prostranstvích. Činí tak samozřejmě prostřednictvím strážníků městské policie, kteří se s těmito přestupky setkávají dnes a denně. Nejfrekventovanější a také nejkontrolovanější zónou je přitom autobusové nádraží nebo třeba Kolárova ulice. V prvé řadě jde samozřejmě o odhazování odpadků na ulici. Hlídáme ten úkon, který bohužel kuřáci, samozřejmě, když si zapálí tu cigaretu, tak musí udělat, a to je odložení toho nedopálku. Ten nedopalek patří samozřejmě do popelnice nebo do sběrné nádoby na odpad a nepatří na zem. Takže v případě, že ten nedopalek je odhozen na zem, tak ten dotyčný nebo ta dotyčná naplní skutkovou podstatu přestupku porušení této obecně závazné vyhlášky. Pokud strážníci přistihnou někoho přímo při přestupku, mohou mu na místě udělit pokutu do výše 1 000 korun. Nejčastěji se pokuta vejde do 500 korun. Když jde o opakovaný přestupek, jsou ale mnohem přísnější. Při dnešní kontrole, kdy jsme v prostorách autobusového nádraží kontrolovali skupinku lidí, kteří zde samozřejmě kouřili a nedopálky odhodili na zem. Mimo jiné mezi něma byla žena, která se sama přiznala, že už před 2 lety byla námi pokutována, to znamená, že pravděpodobně ten výchovný efekt té blokové pokuty nestačil, takže bohužel jí byla udělena bloková pokuta vyšší. Strážníci ale kontrolují také to, jestli lidé nekouří v nadkrytých zastávkách, které je porušením takzvaného tabákového zákona. Dalším velkým problémem při údržbě pořádku na veřejných prostranstvích jsou lidé, kteří při venčení po svých chlupatých miláčcích neuklízejí. Teď v tomto období se tomu zvýšeně věnujeme, dohlížíme jak v lokalitách, které jsem uváděl, a co se týká těch příčkařů, tak jsou to lokality hlavně našich velkých sídlišť a potom té části města, kterému se říká Na Hliníku. S pejskaři je při prokazování přestupku docela problém. Městská policie se proto snaží maximálně využít služeb kamerového systému. Hlavní kus práce ale pořád zůstává na majitelích psů. Před časem město Uherské Hradiště změnilo systém financování jednotlivých místních částí. V současné době získávají komise své prostředky, s kterými si mohou nakládat podle potřeby dané lokality. Jedním z poradních orgánů Rady města Uherské Hradiště jsou tzv. Místní komise. Jedná se o společenství lidí, kteří povětšinou v daných městských částech bydlí a tak znají zdejší problémy víc než dobře. Díky tomu také vědí, kde je zrovna zapotřebí investovat a který z projektů má pro zdejší obyvatele větší prioritu. V nedávné době dalo město místním komisím větší svobodu. Každá z nich totiž získá poměrné množství finančních prostředků, s kterými je možné nakládat podle potřeby. Členové místních komisí se scházejí jednou měsíčně, například i komise ze sídliště Štěpnice. Sledujeme problémy v naší lokalitě, to znamená Štěpnice a Mojmír, a podařilo se nám docela dost takových zásadních akcí uskutečnit. Lidi vlastně se na nás obrací s žádostma, co by se mělo spravit, co by se mělo zlepšit, co tam funguje, co tam nefunguje. A tyhle vlastně podměty potom vlastně řešíme na těchto komisích, co je vlastně jednou za měsíc. Činnost komise možná není na první pohled až tak zřejmá, výsledky jsou ale vidět. To, co je vždycky na každém místě sledované, tak to jsou komunikace a chodníky. Nám se podařilo iniciovat vybudování chodníků z ulice nebo od ulice Revoluční po základní školu Za alejí, kde chodník nikdy předtím nebyl, a vzhledem k pohybu dětí, ale i obyvatel, to bývalo místo docela nebezpečné. Štěpnická komise nakládá s přibližně 1 milion
milionem korun. V současné době výrazně finančně podpořila plány města na vybudování bezbariérové trasy ze Štěpnic až k autobusovému nádraží. Úprava trasy by měla začít co nevidět. Velkým tématem je ale samozřejmě revitalizace celé oblasti, která zdá se už není tak vzdálenou budoucností. Projekt se na radnici pomalu rýsuje. Aktuálně největší problém asi jako v každé lokalitě parkoviště a parkovací místa. Nedostatek, veliký nedostatek. I studie řešící právě parkovací komplikace sídliště už existuje a to je první krok k snad brzkému řešení situace. Každý může na problémy své lokality upozornit. Kontakty na místní komisi Štěpnice jsou veřejnosti k dispozici na nástěnce za takzvanou myší dírou. Pátek 14. února se uskutečnilo slavnostní předávání cen nejlepším sportovcům města za rok 2013. Kromě sportovních výkonů mohlo přítomné publikum ale obdivovat také novou podobu ceny. Každoročně město Uherské Hradiště oceňuje sportovce, kteří dosáhli vynikajících výsledků, a to jak jednotlivce, tak kolektivy nebo trenéry. Letošní anketu jasně ovládli atleti, a to ve všech kategoriích. Nejlepším mezi staršími 15 let byl sprinter Zdeněk Stromšík. V mládežnické kategorii vyhrála běžkyně Kateřina Vávrová. Mezi kolektivy opět uspěli běžci, konkrétně štafeta starších žákyň na 4x60 metrů. Trenérem roku byl zvolen Jaroslav Vlček, trenér slovácké Slávie, a město udělilo také zvláštní ocenění za přínos sportu cvičiteli Sokola Stanislavu Bělovskému a lyžařskému trenérovi Karlu Žalmanovi. Novinkou letošních ročníků ankety byla podoba sošky, kterou sportovci obdrželi z rukou představitelů města i sportovního světa. Všechno se vyvíjí. Já si myslím, že se vyvíjí všechny významné ceny, tak se musí vyvinout nějakým způsobem i cena, která je jako odměna pro sportovce. Novou cenu vytvořil akademický sochař Ondřej Oliva, kterému město dvakrát moc času na práci nedalo. I tak ale vzniklo hned několik návrhů, z nichž se radnice rozhodla pro figuru sportovce s vítězně zdviženýma rukama. Jde o plastiku z hliníku s niklovou povrchovou úpravou. Nyní jsme zvolili teda novou variantu, která je symbolická, symbol vítězství. Já si myslím, že to je podařená cena. Jo, tady ta cena konkrétně, jo, moc hezká, má tak hezky zdvižené ruce a dívá se tak nahoru, moc hezké. Je nádherná, fakt obdivuju toho, co to vymyslel, protože je fakt krásná. Město Uherské Hradiště hledá nové typy a kandidáty na prestižní architektonické ocenění Dům roku a Stavba roku. I když Malta na bronzových plaketách loňských vítězů, tedy u hlavní křižovatky i jezuitské koleje, ještě nezatvrdla, už teď se odbor architektury poohlíží po nových kandidátech. O titul Dům roku se mohou ucházet rekonstrukce, novostavby v centru města i zajímavé rodinné domy. V posledních ročnících ale nebyl zájem stavebníků a investorů zrovna vysoký. Do konce měsíce března je ale další příležitost upozornit na zajímavé architektonické počiny. Veškeré podmínky i náležitosti soutěže jsou dostupné na odboru architektury. Doposud se tímto prestižním oceněním může pochlubit například budova vlakového nádraží, akvapark Šarovec Reduta nebo hotel v ulici Mlýnská. Úterý v podvečer si lidé přišli do knihovny poslechnout vyprávění historičky Blanky Rašticové. Těšit se mohli na zajímavosti, které už nevešly do 4 dílů DVD nosičů za památkami a historií královského města Uherské Hradiště. Město Uherské Hradiště už po 4 roky vydává DVD seriál, který mapuje památky i historii královského města. Scénáře všech dílů zpracovala historička Slováckého muzea Blanka Rašticová, která také ke každému z nich vyhledává poklady z muzejního archivu. Oblíbené DVD nosiče ale nemohou pojmout veškeré informace a zajímavosti, které bohatá historie města nabízí. Na základě neustálého zájmu lidí tak ve spolupráci s knihovnou Bedřicha Beneše Buchlovana vznikly besedy na téma, co se do DVD nevešlo. Začnu tím nejstarším a budu pokračovat postupně po jednotlivých dílech. A jak to půjde dál, tak samozřejmě bude víc a víc přibývat těch věcí, které se tam nevešly. Takže dneska budu hlavně promítat a komentovat. Ale už ta další pokračování budou doplněná fotografiemi, kterých má Slovácké muzeum docela dost. Jsou také ve státním okresním archivu. A protože se nám do DVD nevešla, ráda bych je představila takto.
O zajímavosti z historie města byl opravdu velký zájem, a to i přesto, že podvečerní beseda se konala ve stejném termínu jako důležité hokejové utkání naší reprezentace, což opět dokazovalo, že v Uherském Hradišti se lidé o své město opravdu zajímají. Já mám obrovskou radost, protože sama, ač nejsem rodilá Hradišťanka, tak se považuji za hradišťského patriota. A vždycky mě moc těší, když přijdou lidé a jenom třeba na ulici mě zastaví a zeptají se na něco z dějin. Nebo se zeptají, kdy bude další prohlídka, či kdy bude další DVDčko. To je vidět, že lidé si uvědomují ty kořeny a že to si také uvědomují, že dějiny Hradiště jsou nesmírně zajímavé a naše město se v mnohém od těch okolních měst odlišuje. Lidé se tak dozvěděli spoustu novinek z vojenské historie, z opevnění města i o zcela nových objevech, které ještě v době vzniku prvního dílu DVD nebyly známy. Doktorka Rašticová ale už teď pomýšlí i na pokračování série. Letos bychom měli točit 5. díl a ten bude věnovaný vývoji po roce 1989. Hradišťanům nemusím zdůrazňovat, že naše město prohlédlo do krásy a za to čtvrtstoletí se skutečně změnilo. V knihovně se uskuteční ještě dvě historické besedy, a to 18. března a 8. dubna, vždy v podvečer. Milí diváci, z dnešního magazínu je to všechno. Budeme se těšit ale i příště na viděnou.